Casino Ryan pod irskou žiačkou Ellen Hennessy sa teraz dostáva do vedenia s trénom dráhy Casino Ryan Primus, ale ešte stále a na bariére je to rumba. Odešla láska, zůstala vrázka a vrázek těch já mám. Víťazstvo Mario alebo Just Mambo, Just Mambo ide dopredu. Just Mambo bude víťazstvou týchto dostihov, už je to tak. Just Mambo, Jade Koplík, víťazí Mario. Věc je to těžká, byla tak hezká, rozloučit se s ní. V tejto chvíli bola 24. jarná míla Nutriho Hubstartova na zaostal za práve zjednotou Prime Preacher, prikáza aj kontributor, Sign of the Zodiac kontributor Diana Rosenstuhl, ktorý nám to tam ide zvonka, ale je to Sign of the Zodiac kontributor, kontributor Sign of the Zodiac a Diana Rosenstuhl, ale kontributor, kontributor je. Nás dnes určite potešil kontributor, ktorý vyhral druhú jednotku dnešného dňa. Čo nám poviete o tomto koňovi? Všimla som si, že mal aj pomôcky pre dostihnuté tie beránky. Je to ťažko jazditeľný kôň? Ne, to on je to v tréninku strašne hodný kuň, ale on, ja som videl ve Francii, když vyhrá, tak strašne kličkoval. Jak kdyby se bál koni, takže nechtěli jsme mu dávat nějaký násilí blinkers nebo tady, tak jsme mu dali ty beránky, aby šel prostě jenom rovně. A on už minule ve Francii prokázal, že šel dobře za nás, došel šesté, ale strašně blízko, to bylo krk, hlava, boj, všechno, akorát, že to nestihl, že tam byla krátká rovina 200 metrů a že vyhrál, no, taky mě trošku překvapil, ale on v práci šel dobře s těma koňma v pondělí, tak jsem na základě toho s majitelem jsem se domluvil a dohlásil jsem mu a vyšlo to a jsem rád, že panu Cvikovi to vyšlo a že má dobrý koně. Najdôležitejšie dostihy sezóny sú pre každého derby, tak koho vyťahne vaša centrála tohto roku do derby? My zatím nemáme žádného do derby hlášeného, teď jsme nějakého koupili. Otázka, jestli s majitelem to je český lokotrans, jestli ho dohlásíme, ale on může běžet akorát český derby, protože je to Valach. A myslím, že letos nějako Esor žádný do derby nemáme, máme spoustu jedničkových koní, dneska jsme byli páti ve Francii s dobrým koněm, dcera jezdila, takže furt se nějak umisťujeme a hlavně to jde dál, ať chodí za peníze a to je důležitý a když vyhrajeme, tak to určitě jenom to štěstí a ta radost. Ďakujem vám pekne. Víťazný jockey Velek, velké prekvapenie v bratislavskej Steeple Chase, ako sa vám podarilo zdolať favorita? Abych řekl pravdu, to spíš zdolal kůň než já, já jsem akorát dělal to, co ona chtěla, a nechal jsem jí cválat tak, jak umí a trenérka mi říkala, že mám sedět vepředu a trošku někde z pozice, ale mně se to zdálo docela dost rychlý, tak jsem říkal, že to vemu na sebe, jakoby, že to bude když tak moje vina, tak jsem čekal a pak poslední diagonálu už jsem se začal jakoby propracovávat dopředu a kobylka v cíli zapla. Ten náskok Lenca byl v některých momentech ohromující, věřil jste, že to stáhnete? Když už jsem šel tu poslední diagonálu, tak už jsem věděl, že to bude docela dobrý a že ho aj stáhnu. Vy ste jockey, ktorý sa veľmi často objavuje aj v Pardubiciach. Máte nejaké avízo, koho by ste tohto roku mohli sedlať vo Veľkej Pardubickej? Abych řekl pravdu, odcházím do Švýcarska pracovať teďkon a pri Veľký Pardubický je ve Feraldorfu Veľký cross, takže neviem, jestli budu v Česku, jestli budu jezdiť Veľkou Pardubickou, zatím nemám žiadnu nabídku a myslím si, že ani mít nebudu. Tak ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Díky. Lenz už naozaj nebude mať silu na to odpovedať. Twist Dancer, La Charlotte, Twist Dancer a La Charlotte, to je super víťazstvo. La Charlotte dostáva hlavu dopredu a bude víťazkou týchto dostihov. Pusťte bíka, moje rána bude jistá. Hra je to lehká, sem slavný matador. Sklopte oči, dámy, co se tady chystá. Smrt s černým křílem nám karty zamíchá. Tak trupte jen, korida začíná. Jen zbavělec tu krásu nevnímá. Odvážně stříjám ušima a výhrem se vzdává. Zoufale kroutím očima a výhrem se vzdává. Ječím a dupu nohama a výhrem se vzdává. Pak stačí šťouknout do něho. Jsem slavný matador.
tak proč ke mně běží a proč do mě trká? To zvíře blachy mě rohy nabírá. Řekněte mi, co mám dělat, proč mě strká? Já starý vrták, proč létám jako pták? Do lože přes arénu jak éro. Promiň mi, Carmen, letí torero. Odvážně stříhám ušima a bígnet se vstává. Zoufale kroutím očima a bígnet se vstává. Ječím a dupu nohama a bígnet se vstává. Pak stačí šťouhnout do něho. Jsem slavný matador. Pojď sem bíku, povídám, jsem Eskamilo. Tak takto na ľahko Zdenko Šmída, tesne po veľkej jarnej cene, je to asi úspech druhé miesto? Tak určite, minule sa nám ten dostih ve žrebcoch nepodaril, trošku mi odvézel, ale zase som si s ním vieril aj ze špice, ale on je proste koník trošku, že keď si zaumíni, že nejdem, tak nejdem. Lebo on to mal na to aj v žrebcoch aj ze špice, ale tak dneska sme skúsili taktiku trošku zezadu, lebo vždycky ho to viac bavilo. A dneska mi teraz potvrdil, že trošku falešný, lebo u koncu tých posledných pár metrov zostal mi u konia, cítil som proste, že on nechce a proste dneska na to mila by vyhral. No ale bohužiaľ, lebo sme radi za druhé miesto. Toto je zrejme najväčšia šanca pána majiteľa smerom do derby. Myslíte si, že tá distancia pre neho bude akurát? Tak nie som si úplne istý, ale myslím, že by to mohol zvládnuť. Ďakujem veľmi pekne. Prosím. Víťazný Jockey Palík, tak toto víťazstvo z Katy Cyren nebolo teda zadarmo, star bojoval v cieľovej rovine. Prečí to im moc nesedí, ale ja si myslím, že ešte tam niečo je. Je takový nepříjemný dostih, som dlouho neměl místo, takže som čekal až do roviny, kdy sa mne to otevře. Taky zrovna nemají ty koně rádi, ale tam bylo tam pro všechno pořád, tak si myslím, že ešte niečo by sme si mohli ukázať. Minulý týždeň sa vám darilo najmä zo špice tie dostihy jazdiť. Dnes teraz ste prišli záverom. Čo vy preferujete? Čo máte radšej? Aký spôsob jazdy? Tak já radši tak zepředu, když mě nechají, ale to je těžký, zepředu jsou vždycky těžký dosti, to musí mít taky člověk speciálního koně na to, samozřejmě je to vždycky lepší, když člověk má ty soupeře pod kontrolou, může kontrolovat koně, kdo co má dělat, tak je to jednodušší, zepředu člověk prostě musí spolíhat na toho koně a to tempo si rozloží. Akceleruje a bude to Petit Siren o pol dĺžky pred stárom, potom tretí osetín. Na ten odhad tempa sa vás pýtam, vy ste skúsený jockey, myslíte si, že to prichádza skúsenosťou, alebo dá sa to nejako natrénovať, ako to je, máte to v hlave ten metronom? Ja si myslím, že to je skúsenostmi, skús sa posadiť učeníka, jestli to udelá. Když máme kromne pramnic, šprnca, co si navíc, môžem byť i úspešný pán. To je dielná ráda do nateli, Trixi, zdá sa, že Trixi prezrúdne. Když nejsi silák, neuběhneš pilák. I když na 100% nejsi zrovna docent, šmrnca, co si napít, když máš, znáš, jak vzniká stát. Ne, určitě to jsou zkušenosti všecko a hlavně se člověk musí přizpůsobit ke koním a prostě vycítit, jak má tu tenku sílu, jestli reaguje na tu reakci, zlepšit, ubrat. Říkám, to jsou typy koní, který to mají rádi zepředu a typy koní, který to mají rádi zepředu. My máme před sebou velkou jarnu cenu, čiže druhé klasické dostihy sezóny. Tak ako zvolíte tam jazdu, ako to bude tentokrát? To já nebudu volit nic, od toho je trenér, co mě řekne, no a podle toho se přizpůsobí. Minulý týden s vedenci trenéra Petra Lika teda skončuje raz, dva v klasice. Ako to bude teraz? Myslíte si, že je reálna šance, že to zopakuju? Tak já si myslím, že ten letošní tříletý ročník není až tak silný a neřeknu ne. Před týdnem kvůli jedné mademoiselle v prach týdnem stavu jsem se nacházel, zničen zradou, jet jsem chyt vzhůru bradou, chtěl jsem být, jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou. Skvost všech žen potkal jsem vám náhodou, řekl jsem jeden, bude bál, k čertu zjedem, žijme dál, žál se odkládá, změna termínu, útěk ze stínu, to jsem zvlád, žál se odkládá, pro můj nezájem, stojím před rád. Rád.
nás podporují společnosti Starta Lašarlo a popredí je Lagaro spolu s Darižalom, takže dvojka, trojka, Darižal a Lagaro chtiac, nechtiac budú musieť točiť ako prvý dvaja. Sport už nebude stačiť, je to Lagaro, Lagaro, Darižal ešte útok koní zo zadných pozícií, ale je to Lagaro, Puerto Rico zletí s finišom Lagaro, Puerto Rico z Lagaro, Puerto Rico z Lagaro, víťazom veľkej jarnej ceny Puerto Rico z druhý, Bony zrejme tretí. Pán majiteľ Kopecký, takže po týždni ste si zopakovali toto predávanie cien, ako ste videli dnešné dostihy? Tak určitě to bylo takové nervózní, protože očekávalo v tom se od nás vítězství tady nebo potvrzení toho výsledku z Prahy. Nebylo to jednoduché ze dvou důvodů, to je, že je to po týdnu, a což poměrně krátká doba na regeneraci obou koní, to je jak Bonise, tak Lagara, kteří startovali před týdnem ve Velké Kuchli, a druhý faktor byl, že přece jenom je to jiná dráha nebo jiný typ dráhy. V Bratislavě záleží na maličkostech, stačí, když jockey udělá jednu, řekněme, menší chybu a už třeba se ten výsledek nemusí dostavit. O to víc mě těší dneska, snad možná ještě víc než výsledek Lagara, výsledek Bonise, protože po absolutně nešťastném průběhu z posledního místa dotáhl to na třetí a má nebýt toho průběhu, tak snad si myslím, že i dneska měl šanci pomalu vyhrát, takže a v obou případech jsou to naši odchovanci, tak já nevím, co snad říct víc, no, takže to je absolutní štěstí chovatele, který když vidí prostě svoje dva koně na dráze, ne koně, který si jde někde koupí na dražbě, ale který si odmala prostě odchová, zná je od porodu, od narození a prochází s nima celý ten, tu jejich kariéru, celý ten život, tak je to úplně jiný pocit. To se prostě s pořízením koně na dražbě nedá srovnat. Můžu porovnat, protože znám obojí, takže v tomhle případě je to úplně absolutně jiné. Vzpomenuli jste váš chov, vraťme se teda k vašej chovnej kobile Lady Christine. Ako je to s ňou teraz? Má nějaké žrebeta? Tak má teďko dvouletou, máme dvouletou kobylku po Bully Pulpit, takže vypadá taky moc hezky, takže jsme zvědaví, jestli bude dosahovat, anebo aspoň se přiblíží nějakým výsledkům vlastně svýho bratra. Co se týče Bonise, tak tam máme taky vlastně sestru, ta je taky po Bully Pulpit, takže nicméně teď byli už připouštěni vlastně, pak mají rok mezeru a teď byli připouštěni jinými plemeníky, v případě Lady Christine to byl Majestic Missile, náš nový jakoby plemeník. Spomenuli sme teda toho víťazného Lagara. Vy ste sa už nechal počuť, že vlastne koník teraz dostane pauzu a predlžovať ho na silu teda nebudete. Budete teda vyťahovať nejaké iné so smerom do derby? Tak myslím, že ste ho dneska videli, takže je to bonus. Takže díky tomu závěru, který tady předvedl, tak si myslím, že snad v tom derby, co dělat má, tak uvidíme. Tak budu sa na ne těšit. Budeme držet palce, ďakujeme. Ďakujem moc. Trenér Koplík, takže konečné štvrté miesto vo veľkej jarnej cene. Spokojnosť alebo čakali ste viac? Tak jsme spokojeni, každý je spokojený, když je za peníze, ale čekali jsme víc. Tím se nám před dostihem zranil v boxe, našlápl se pod kovu, museli jsme ho překovat, takže trošku mu tekla i krev, tak jsme zkoušeli, jestli kulhal nebo nekulhal, tak běžel, ale myslím, že taky mu to nepomohlo, ale tak klasika, je to škoda, že se nedá opakovat, ale není všem konec a hlavně, ať je zdravé a do budoucna si myslím, že to je dobrý kůň. Yeah.